Toto je podcast Přepište dějiny, náš další pravidelný středeční díl. Znovu vás zveme na naše vystoupení veřejná, která opět začínají a pojedou celé jaro. Začínáme dnes. To bereme z hurta. Jestli je 14. února. Je 14. února. Tak jsme v Ostratě, tak jsme na Zlínsku. Na Zlínsku v Ostratě a bavíme se o Slušovicích a podobných nápadech. No i konce normalizace v rámci ekonomiky, o šedé ekonomiky a dalšího. 23. února se vyskytneme v Náchodě, 28. v Mostě a 1. března v Ostravě, kde budeme v divadle Antonína Dvořáka na hlavní scéně hovořit o Bedřichu Smetanovi. No to jsme si dali. Co by na to řekl Zdeněk Nejedlý? I máslo bude. I máslo bude, i Smetana a Dvořák. Můžete nás stále číst každou středu v deníku N. Jsou k dispozici naše tři knihy, zejména ta nejnovější, Přepište dějiny po třetí. Kdo nás chce, nedej bože, i vidět, tak stále je ke stažení seriál Přepište dějiny na DVTV od Masaryka po Havla. Tedy československé 20. století. V takových 12 kapitolách pohled na 20. století. 10 hodin videa, víc dokonce. Hrůza. No a děkujeme všem, kdo nás podporují na Gazetistu a Hero Hero. Děkujeme moc. Sejdou se dva ministři, dva starostové, dva architekti. A ten vtip má jakou pointu? To není vtip a nemá to pointu. To je status starostky Prahy 1, který nedávno zveřejnila na sociálních sítích a vyfotila tam takovou skupinku lidí u stolu, kde opravdu sedí dva ministři, tedy jedna ministrině a jeden ministr, dva starostové a tak dále. Taky tam vidím já dva historiky, což teda paní starostka nějak tak pominula, ale dobře. Byli tam. Byli tam. Nicméně jako společnost je to pěkná, proč by ne? A o čem se bavili, není to začátek vtipu, jak píše paní starostka, ale začátek zajímavé schůzky o plánovaném pomníku obětem sovětské okupace. A jak jsem tak vyrozuměl, diskutovali o 68. jeho obětech a o tom, jak snadno se ztratí historická paměť i o tom, jak můžeme společně udělat něco dobrého pro hrdiny našich nejnovějších dějin. Takže bavíme se o sovětské okupaci z roku 68. A míníte směrování k Jiřímu Sozanskému a jeho soše obětí? No, nebude špatné se podívat na pomníky a připomínání veřejném prostoru. Ostatně speciální díl jsme na to ještě neměli, tak překvapivě zabrousíme. Tak tady je Martin Groman. A tady je Michal Stehlík. Sešli se Pražané před Štěpánikovými kasárnami, aby se podívali na instalaci památníku, který na věčné časy má připomínat oběti, které přinesli sovětští tankisté při osvobození Prahy. Margaret Thatcherová odhalila sochu Winstona Churchilla na stejnojmenném náměstí v Praze 3. Vy o to nestojíte prostě. A tohle politická otázka, tady se odstraňují symboly. Minister zahraničí Jan Masaryk prehovoril pri odhalení pomníka prezidentovi Wilsonovi pred najväčšou pražskou stanicou, ktorá nesie prezidentovo meno. Už na začátku 90. let se ustavila společnost pro znovu postavení Mariánského sloupu. Sloup byl chápán jako symbol vlastně triumfu na Bílé hoře a symbol porážky českého stavovského povstání. Havlíčkova socha, která byla Němci odstraněna, byla opět postavena na své místo. Česká republika má první sochu papeže. V Hradci Králové ji odhalili nedaleko tamního římskokatolického biskupství. Tady vůbec nejde o Koněva. Kdyby tam byl vojín Aljoša, tak vám bude vadit stejně. Na náměstí Rudé armády v Prostějově odhalili v rámci květnových oslav památník družby se sovětským lidem. My mluvíme o maršálu Koněvu, ano, ale tady bylo hovořeno o roce 1980. Na přelomu let 89-90 ta odporná zruda Gottwald, masový vrah u Vltavy, když měl natřený ruce na červeno, tak z toho byli všichni nadšení a plným právem. Já zdravím občany Turnova a přeji jim, aby si brzy mohli koupit Patočkovy knihy ve svých knihkupectvích. Slavnostně odhalil pamětní desku významnému českému filozofovi a obránci lidských práv profesoru Janu Patočkovi. Sochu maršála Ivana Stěpanoviče Koněva, kdo si přednedávnem natřel na růžovo. Většině našich spoluobčanů je to upřímně jedno. Já bych nejdřív se možná podíval na pomníky v Praze ve veřejném prostoru v poslední době a pak bych se možná zkusil trošku zamyslet nad tím, co to vlastně je ten pomník a proč je na a světě. Chcete pomníky, které jako jsou tam až v poslední době, nebo ty, které se různě vrací, nebo ty, které se nevrací, nebo ty, které se plánují? A jejda. To je fakt jako složitý s ním. Já jsem se díval na, existuje na Wikipedii seznam pomníků a památníků v Praze. Ano. Je to kromě obyčejně zábavný, asi 150 dílný jako seznam.
s některými, třeba první je tam Karel IV. Stojící na patě Karlova mostu, že naproti Salvátoru. Ten je moc vtipný, protože ten byl, tuším, že jako ten projekt nebo ten záměr byl z roku 1846. Byla to jako německá investice, praští Němci postavili Karla IV. A socha byla odhalena v roce 1851. Odhalena měla být 1848, ale padl do toho revoluce, tak se neodhalilo. Navíc ona stojí teda na místě, kde se zrovna bojovalo, takže by se to tam jako trošku tlouklo, Češi by tam bojovali, Němci by tam odhalovali. Karel by na to koukal. Takže ten tam stojí od roku 51. A jsou tam prostě různé takhle jako pikantní momenty pomníku, které jsou úplně marginální, zapomenuté někde. Ale jste pořád v půlce 19. století, jako by předtím tam není žádný velký výskyt. No, protože začnete petrifikovat tu paměť do toho veřejného prostoru. To je ten start. Tak a i to, že si ti Němci staví Karla IV., je zpráva pro tu Prahu v tu chvíli. My jsme tady taky. My si stavíme svého. No, nehledě, když už jsme u těch jako... Takže dá se mluvit o pomnících nových i starých v tomhle ohledu. To je můj oblíbený pomník, který vlastně trošku jako zapadl, protože všichni řeší Radeckého, případně jako Mariánský slovo. Návrat Radeckého. Návrat Radeckého. Malostranské náměstí. Ale mně se vlastně líbí takový ten drobný příběh jako Františka I. Když teda mám rád ten pomník, to je skvělý. Ten jako krásný pomník, mimo jiné Český zemský sněm o tomhle pomníku rozhodl 1835. Mm-hmm. To je jeden z těch startů jako toho začátku. A to je tedy pomník pro ty, kteří by netušili nebo jezdí do Prahy, chtěli by se podívat, tak když budete u Národního divadla, minete kavárnu Slávy, půjdete po Smetanově nábřeží, tak po pár krocích minete Fakultu sociálních věd a pak je tam takový parčík a uprostřed toho parčíku stojí taková něco, co vypadá jako kaplička neogotická, velký monument se stříškou a je tam x malých, menších a větších soch a uprostřed je jezdecká socha císaře Františka I. A mělo tam stát Národní muzeum. Původně na té parcele mělo stát Národní muzeum, ale muselo se za zatáčku, aby to nebylo proti hradu. Tak, takže vlastně pozor, takže František se tam tak hezky jako objevuje v té polovině 19. století. Jak jsem si našel nějaký snad reálný citát epigramu Karla Havlíčka Borovského, protože je tam ta jezdecká socha, která má kolem sebe vlastně spoustu postav představující mír, hojnost, vědu, umění, průmysl, obchod, orbu, hornictví a Havlíček. Různé větší a menší sošky tam jsou. Ano. A Havlíčkov epigram byl velmi stručný. Kol dokola Čechů chlouba a uprostřed stojí trouba. No, ale nestál tam trouba celou dobu. No, nestál tam trouba, protože po vyhlášení Československa, což my tak jako děláme, ho nejdřív zakryjeme plátnem a následně v červnu 1919 nesrazíte celý pomník, jenom toho Františka. Vyndáte jezdce. A vyndáte ho pryč. No, ale to je právě jeden z těch pomníků, který je až v novém tisíciletí, v roce 2003, znovu vsazen do té jako kašiny. No, já když jsem studoval, tak tam nebyl jezdec. Ale prostě pak už tam byl, ale až 2003, to už jste měl dávno to už jsem dostudováno. A to je třeba moment, kdy ještě to bylo patrně v době, kdy to nevyvolávalo ideologické spory a boje, protože tahle ta takzvaná reinstalace se obešla bez úplně nějaké bez širší diskuze nebo dokonce jako sporů, vůbec nic jako nenastalo. Když to člověk srovná s Mariánským sloupem na Staroměstském náměstí, úplná nuda. No, jako kdyby František prostě nebyl symbolem katolického triumfalismu, abych citoval tak, některé. Ano, takže tenhle se mi líbí v rámci toho na příchodu stranu, i odchodu. Jako, dobře, a tohle je vlastně zajímavý moment, protože my tady máme, když si vezmeme tuhle vrstvu v těch pomnících a nebudeme se vztahovat ještě k moderním dějinám, tak tady máme Františka I., ten pomník se jmenuje Hold českých stavů císaři Františku I. ostatně, oficiálně. Tak tady máte tuto věc, že čeští stavové vyznávají hold rakouskému císaři a my to obnovíme a je to bez diskuze. Naprosto. Pak tady máte nový Mariánský sloup na Staroměstském náměstí, schválně neříkám repliku, protože replikou to čím dál tím méně je, tam dosazují i ty nové sochy, které už jsou čirá fantazie autorů, tak to už jako s opakováním toho, co tam stalo, nemá moc společného. Takže vytvoříme nový pseudobarokní Mariánský sloup, jakože odkaz na ten pobořený z roku 18. Ale ten už vyvolá obrovské reakce. A je s ním veliká diskuze, která, kdybychom se jí tady věnovali, tak strávíme několik dílů. Já jenom poznámku... Já bych netrápil nás ani posluchače v rámci diskuze o Mariánském sloupu. Jenom prostě učiním poznámku na okraj svoji vlastní zkušenost, jako když jsem kdysi v Českém zase dělal historický jakýsi pořad, tak nebyl problém pozvat hosty k jakémukoliv ožahavému tématu z politických dějin 20. století. Vždycky každý přišel a nebyl s tím problém mezi historiky. Ale jak se
jsem udělal pořad o Mariánském sloupu a o možnosti jeho návratu, tak se vzájemně ujišťovali, kdo tam přijde, kdo tam bude, s tím tam nepůjdu, s tím se nebudu bavit. Jako i v té obci to dělalo jako pnutí. A do třetice k tomu přidám Marii Terezii na Hradčanech. No ale Marie Terezie... Co to je za nápad? To je mimořádný nápad, protože to je základní kámen toho pomníku někdy 2017. To jste prostě jakoby blizoučko. To je pomník k výročí, že? Jasně, 300 let od narození. A vlastně 5 metrů vysoká socha, která se odhaluje 2020, a to je další výročí, to je vlastně nástup na trůn 1740. Ale k čemu se tam vlastně jako vztahujeme? Kde máme společnost to vyžaduje nějakým způsobem? Jako je to něco, co si postavíme pomník a ta česká společnost, kde ano, to jsme my. Je tam to, k čemu ty pomníky mají být? Protože tak se dostáváme k tomu základnímu. Co je pomník? No pomník. Pamatuj to je si. Ukotvení paměti ve veřejném prostoru a dokonce si pamatuj si nějaký výklad toho, co si mám pamatovat. To je vlastně zajímavé, ta socha není, jako, mě nepřijde jako špatná, ale kdyby to byla socha Charlotte Masarykové, mohlo by to být úplně stejně a bylo by to možná něčím zajímavější pro tu společnost. Mně se líbí odkaz na Wikipedii, který tak hezky říká, protože je to opravdu taková téměř abstraktní socha, ano, prostě to ženy. Šachová figura ženy a Wikipedia je občas strašně vtipná, nebo někteří autoři. Pražská socha znázorňuje pouze siluetu slavné panovnice bez jediné ozdoby a výrazně se liší od bronzového pomníku ve Vídni. A teď si uvědomíte, jak pomník ve Vídni je opravdu jako detailní, včetně těch lidí jako kolem Marie Terezie, tak tohle považuji spíš za vtipnou poznámku, jako tuhle tu siluetovou šachovou figuru srovnávat s tou jako no Marie Terezie z roku 1888. Tím se opravdu dostáváme vlastně zpátky k tomu záměru na ten pomník obětem, protože pokud je pomník nějakou fixací paměti v tom veřejném prostoru, to pamatuji, tak jako můžete fixovat konkrétní historickou událost, okupaci srpna 68, konkrétní osoby, ty oběti, no ale vždycky je to vlastně ta druhá paměť zároveň. Je to to, co my říkáme, co my v době, kdy to říct. Odhalujeme, proč to děláme, proč ten pomník vstyčujeme. Toho jsme se trošku dotkli, když se zamýšleli nad konkrétním fenoménem Koněva, protože to byla čistě projekční plátno pro názory na aktuální Rusko, ale i dneska je to vlastně to, proč může být v roce 2023-2024 aktuální připomínat oběti okupace 68, no, kdyby nebyla válka na východě. Kdybychom Rusko necítili takhle jako nebezpečně, budeme stavět další připomenutí, a říkám schválně další, protože ty úvahy, a Jiří Sozanský je úžasný umělec, ty úvahy kam umístit? Nebavíme se o úrovni, bavíme se vlastně o té ideje, která jako je, řekl bych, výsostně aktualizační. Pokud se baví o tom prostoru mezi historickou a novou budovou Národního muzea, kde by mohl ten pomník vlastně být, tak já jsem si, když jsme si o tomhle díle komunikovali, trošku dělal legraci, což není legrace z těch obětí, že nám vznikne taková malá prohlídková trasa na 50 metrech čtverečních. Protože vy tam máte palachu. To má být vlastně kde ten pomník? Mezi budovami. Národního muzea. Národního a nová a historická. Nebo uvažuje se o tom, není to samozřejmě jako fixováno. Jasně. Ale úvahy takové jsou. No ale pokud to tak bude, tak budete mít prostě tenhle pomník na poměrně jako exponovaném místě, když jdete ze zhora prostě od rozhlasu. Máš prostě... tak jezdit tramvaje? No tak třeba bude místo těch tramvajových kolejí. Dělám trošku legraci. Ale půjdete 50 metrů dál a je tam Palachův kříž před muzeem. Půjdete k nové budově a je tam Chlupáčova plastika, prostě matka oheň, která byla umístěna relativně nedávno, která byla vymýšlena v tom 69. roce. No a kdybyste jenom drobně... Která taky odkazuje k Palachovi. Která odkazuje taky k Palachovi. A když půjdete ještě jako 5 metrů k budově, tak je tam pamětní deska na Alexandra Dubčeka. A teď ten 68. můžete prožít celý. Tam je 68 na dvouhodinový edukační program na 50 metrech, kde budou vlastně 4 pomníková připomenutí. No a teď je otázka. Není to málo, Antone Pavloviči? Určitě jako... by to trošku chabé, já bych tam cítil pomník ještě jedné významné osobnosti té doby, ale... Kdyby jen jedné. Já mám na jednu spadeno. Nemá ten jeden takhle destičku, kousíček nad muzeem? No má, je to taková jako... Jenom destička. Destička je to taková, abych tam viděl nějaký mohutný, impozantní. Myslíte nečestného občana Prahy 2? Ano, ano. Jako já teď jenom nevím, jestli by to byl jako František Krígl vede bojovníky ve španělské válce vpřed nebo vzad. František Krígl odevzdává prapor. Takticky ustupuje s praporem interbrigády. Jako Bůh ví, jak by se to pojalo. Nebo láme pero. No?
Piešťanek je ten, co láme berlu, tak Kriegel by lámal tu tušku, že on nepodepíše. No, kdyby se vypsala architektonická soutěž na sochu Františka Kriegla, bych se obával. To bych nedělal. Já jsem viděl, jak dopadla na Praze 5 na Smíchově soutěž na pomník Ferdinandu Peroutkovi, jak který už stojí teda. Líbí dýmka. Tak nerezová dýmka v parku, to jdete a hned si řeknete, že tady žil Peroutka. To je prostě první asociace, kterou jako musíte mít jako náhodný chodec přece. No tak těsně vedle Gottwalda, že jo, s dýmkou. No, Stalina, Megreta. Vyberte si dýmkaře. Vymýšlet prostě Gromana ale je to symbol. Je to symbol, kdy jako říkáte tím něco jiného. Ostatně no, Milada Horáková má ten pultík, který je za sněmovnou jako vlastně pomník, který ale odkazuje vysloveně k té perzekuci a k tomu procesu. Já se k tomu pomníku té Horákové ještě vrátím v jedné věci, a to bude trošku v jiné souvislosti. Já bych jsem ještě si říkal u toho, jak jste říkal, té aktualizaci, proč děláme pomník obětem, protože je to aktuální, teda obětem sovětské okupace. Protože je to aktualizační. A bude to jenom 68. nebo i 69., kdy tam střílí jako Čechoslováci? Tak, ale ten záměr ale není vůbec takový přece vnitřně. My bychom to nedělali v roce 2017, a otázka, jestli bychom to dělali v roce 2035 třeba, takovýhle čin, protože my to děláme teď a tady, v té situaci, ve které jsme, a když se bavíme o tom, že tam seděli dva ministři, tak jeden z těch ministrů je ministryně obrany, která myslím, že u pomníku obětem 68 nemusí být jako v tom iniciačním sboru na prvním místě. Jako to bych nečekal, že minister obrany se bude angažovat v této věci. Pokud není válka. Pokud není válka. Tudíž ten pomník má říct co? Rus, fuj? V podstatě. Vždycky fuj. A proč do toho taháme těch ubohé oběti sovětské okupace z roku 68? Protože to dochází k aktualizaci paměti jak zpřítomnění. To vám řeknu od starého Halbzwachse, který to psal už 100 lety. Já tomu rozumím, ale já vedu k politickému činu, protože já tímto požaduji, aby v Praze stal pomník obětem ruské okupace Ukrajiny. To by mělo asi jako větší smysl. Protože já si neumím představit. No jasně, protože já si neumím představit, jak budete připomínat ty oběti sovětské okupace, když vlastně chcete říct Rus je fuj, budete tam mít jména? Jaká bude festivita u toho pomníku? Budeme tam chodit a budou se tam číst jména obětí? A nebo se tam budou pronášet projevy o tom, že Rus je fuj? Teď jste nastavil dramaturgii. Neračte. Nebo to tak dopadne. No jasně, no, ale jako to se tam musí jít, to je proto ta Horáková, proto říkám, ještě se k tomu vrátím. To je otázka, jestli ten pomník ve veřejném prostoru ještě budí tu festivitu, nebo ne, jestli k němu někdo chodí, jestli to někdo prožívá, jestli vlastně tam nějaká emoce, nebo nějaká je možnost to politicky těžit nebo zneužít. To taky ale velmi je festivita. Často chodíte právě, jak jsme zmiňovali Františka, chodíte mezi Fakultou sociálních věd a Karlovým mostem po nábřeží, jdete kolem něj a vlastně vám je úplně jedno, kdo tam stojí. To vlastně nemá žádnou emoci, nemá to žádnou připomínku. Dneska už mám rozhodnutí stavu z 30. let 19. století je úplně šumák. Tak, já vám to ukážu, to, o čem mluvím na jednom pomníku. Vykročíme z Prahy a půjdeme proti svým na chvíli. No, zkuste to. Tak, půjdeme do Hradce. V Hradci Králové byla první takový jako monumentální, uvádí se, že první, nevím, jestli byl úplně první, nerad bych za sebe mě někdo tahal za fusekli. Ale vzhledem k tomu, že odhalení toho pomníku se konalo 28. října 1926, tak je dost možné, že to byl první nebo první ve velkém městě významný pomník Tomáše Garrigua Masaryka. Čekal jsem, že přijde Tomáš. V tu dobu žijícího prezidenta. Ano. Prostě postavili tam velkou sochu. A to nebyla výjimka v případě Masaryka. Nebyla, tady to bylo velké. No a ta socha byla stržena v roce 1940, v roce 1946 byla vrácena, od roku 1953 znovu odstraněna a druhá kopie, teda už to musela být kopie, se vrátila 27. října 1990 za účasti tehdejšího prezidenta Václava Havla, který tam odhaloval. A teď Havel tam měl projev. Ano. A jste v říjnu 90, takže máte těsně ani ne rok po revoluci a mluví o tom, že po dlouhých desetiletích je to první příležitost pro připomenutí 28. října v atmosféře svobody, kdy můžeme říct plnou pravdu o tom, co tento den znamenal pro naši novodobou historii a vypočítává ty svátky nebo to, co je s tím svátkem vlastně spojeno pro něj. A tak vrací se ta společenská tak mluví paměť o té k první republice. Demokracii, politické pluralitě, slušnosti, mravnosti jako základu politiky, toleranci, porozumění. Jednak je tam adorace, jak Masaryka, tak první republiky. Jsou tam a historizmy, bez zesporu, ale je tam především prosazování vlastních politických cílů. On nemluví o první republice. Ale zase se to vtáhne prostě tak do demokracie, plurality. A tohle se
On ztotožňuje odkaz Masaryka a toho státu s tím, co my děláme v roce 90. Namázali jsme. Tak. A tohle se přesně bude dělat vždycky. Jo, tady to vidíte opravdu jako, ten moment je esence jako toho. Myslím, že to není je výjimka. Vlastně je pochopitelná. Tak, ale tohle se u těch pomníků děje vždycky. Tudíž nemůžeme být překvapení, až se postaví u muzea pomník obětem okupace 68, že si tam stoupne český ministr obrany nebo ministryně obrany, bůh ví, kdo to tehdy bude, v tu chvíli bude, a bude tam říkat něco o tom, že Rus je fuj. Což ale s těma oběťma nemá moc společného. Jsme to vždycky věděli a zažili jsme si to v roce 68. A já bych to byl dost nerad, aby u toho byli současní Ukrajinci. Protože to, co my jsme si zažili, a dneska máme s rokem 68, je možná naše nějaké historické trauma ve starších generacích a v mladších generacích je to úplný nezájem o to téma. To je Bílá hora. To v podstatě jako není související s tím, s tou válkou, která se děje. Pouze v tom našem pocitu. Ale já nevím, proč do toho zatahovat Marii Charouskovou. Ne, protože to zase jako pomník. No, prostě jako konkrétní lidi, kteří padli zbytečně, nesmyslně vlastně za té okupace, jsou najednou tady vtaženi do tohohle příběhu a jsou z nich děláni jako patetickým slovem hrdinové 20. A počkejte, dostanete se do toho, že budete kritizován, že nechcete připomenout oběť. Marie Charousková má pomníček na Klárově, kde byla zastřelená a myslím si, že jako jsem vykonal dost tím, že jsem připomněl, že třeba i můj František Kriegl považoval za podstatné, když se vrátil z té Moskvy, ráno, aby ho nikdo nevěděl a aby to nebylo oficiální, tam jít, položit kytku a poklonit se jí. To mi přijde jako opravdu úcta k té konkrétní oběti od toho člověka. Tady vytváříme jako pevný plakát. Ano, nepotřeboval k tomu prostě mramorový plakát. A ten Koněv je vlastně dobrý příklad, protože já to taky neumím písknout. Ale on byl, to byla čistá projekční plocha. No úplně. Ale když se podíváte, tak jako máte na jednu stranu lidi, které můžeme vypíchnout z nich jednoho, abychom měli jako personifikovat, jako je Petr Blažek, kteří říkají, musí to pryč, protože maďarské události 56, přítel Stalina 68 a teď tam vyjmenovají všechny hříchy maršála Koněva. Jako jasně. Ano, a kdy byl ten pomník styčen v 70. letech k utužení normalizačního režimu, podpoře přátelství se Sovětským svazem a tak dále. A na druhou stranu máte Matěje Sporného, který říká, má to tam zůstat, protože je to připomínka toho, jaký jsme byli. Je to ukázka té doby. Nevymazávejme. Čistíme veřejný prostor, tváříme se, že to nebylo. Tak, netvářme se, že to nebylo. A teď já vlastně nevím, kde mám víc stát. Protože obojí domyšleno ad absurdum je příšerné. Vlastně. Já stojím na nápadu litomyšlských, ano. Kteří dají k Zdeňku Nejedlému vysvětlující text ve smyslu mnohé pro nás udělal a mnohé poškodil. A v podstatě stojí tady, ale dáváme najevo, že si nemyslíme to, co dělali ti, kteří k němu nosili ty věnce. To je prostě jako férový přístup, pokud jako historik má řešit vlastně pomníky ve veřejném prostoru, tak je to nějakým jako dovysvětlení, byť si myslím, že přesně jako u toho Františka, on to nikdo číst nebude. Budou chodit kolem nějakého dědy, který stojí prostě na náměstí a ty další generace. A hlavně už jsme v situaci, jako kdy pomníky jako nemají tu roli té poloviny 19. století. Nemají tu roli ani jako první republiky. Pak v podstatě zahledíte zemi Leninem a ještě více Gottwaldem. Hmm. Ale vlastně to, co se děje po roce 90, jsou jako jednotliviny. Spíš řešíte tu minulost, co má přijít pryč, ale pak se dostanete, přesně jak jsme se bavili, budeme na pražském Klárově v rámci obětí komunismu, budeme v Antropoidu prostě v Kobylisích a budeme u Milady Horákové, budeme mít několika klíčových okamžiků, které jsme si jako zase smutné slovo petrifikovali, že tohle je ta naše paměť, ošklivý komunismus, hrdiní parašutisté a oběť Milady Horákové, ale tím se jako vyčerpává vůbec role pomníků v tom veřejném prostoru. Vy nebudete stavět teď pomníky, já nevím komu, Milanu Kunderovi. To by bylo jako zajímavá idea. To je hezký, protože ten v nesmrtelnosti vlastně se k tomu vyjadřuje, že jo. A po skončíte u Jiry Špinarové, jak jsme se dívali v Ostravě, jestli chcete, můžete. To jsme ji neměli dělat. Kundera by byl dobrý pomník, protože ta nesmrtelnost je ta malá nesmrtelnost, té vzpomínky, která je v rodině, která je mezi přáteli a která jednoho dne stejně zmizí. A ten člověk zmizí z těch dějin, protože na něj zapomenou. A pak je ta velká nesmrtelnost, která jde právě skrz ty pomníky a velká gesta spojená s velkými osobnostmi. Já jsem se tohle ptal doma dětí, říkám, kdo je Karel IV., jako, kde ho vidíte, jako, kde se můžete dotknout. Jste doma kladete otázky. No, jsem nějak přišli s Karlem IV. A zjistili jsme, že to prostě ano, je to možná nějaká socha,
ale především je to Karlův most, Karlštejn a teď prostě jako korunovační klenoty. Říkám, to jsou ty hmotné věci, ale nic to neříká o době vlády a třeba atmosféře v Praze za Karla IV. Na tož tomu člověku. O tom člověku. Vůbec jako, už nemáme šanci k tomu přiblížit a zbyly nám jen kusy kamení, ke kterým se upínáme jako k něčemu, že to je ono, to jsme my. Myslím si, že ne, že ten vklad je v něčem jiném. Že ten vklad je v nějaké tradici, v nějaké zkušenosti, v tom, že třeba máme univerzitu, že máme jakousi vzdělanost té společnosti. Že jsme se stali součástí Západu třeba. Jako to tam může být, ale v tom není ten konkrétní člověk. Že? No. Nemáte ten pomník té věci. No ještě jste měl nějakou štěpnou myšlenku k Miladě. Ne, to jsem říkal, že tam tam se chodí k tomu pomníku, tam se ta festivita totiž děje. Ale ona se to děje mimo jiné, protože kde je ten pomník jako je u sněmovny. On je u sněmovny, mají to blízko. Mají to blízko a zároveň má to logiku prostě té poslankyně, to znamená, ona tam měla ten svůj. Ale je to ten výslechový pultík u toho soudu, že? Je to ten jeden moment zachycený v životě, zase tragédie. Ta emoce té tragédie a vlastně ten pomník neukazuje. A kde je ta ženská otázka? A kde je ta otázka s celoživotním tématem? Otázka sociální. Tak. To zmizelo. Je to prostě ta tragická tečka, která je tam ještě jako tak emotivně tím ptáčkem postižena, aby to, no, by to dávalo. Takže čím se mu tomu jako nevysmívám, jenom konstatuju, že to má jako fokus pouze na ten jeden okamžik. Naše pomníky nejsou moc civilní, nemáme k tomu ten sklon, nejsou moc o tom konkrétním člověku, ale o tom, jak my chceme akcentovat ho na jeden konkrétní moment toho života vždycky. No a pak si můžeme hrát v jiné kapitole a v jiném díle otázku, když nás posluchači také vyzývali po vzhledu na světové dějiny, role pomníku klidně mezi Severní a Jižní Amerikou, respektive jižanskými pomníky generálů až po Leopolda v Belgii a otázka vztahování se k pomníkům jako k projekci jako dneška třeba v rámci kolonialismu, rasismu a dalšího, což my vůbec jako nevedeme. Vždycky líbí, když se nad tímhle tím někdo pohoršuje, že počmárali pomník nějakého generála tamhle jižanského vojska a to se nemělo dělat, když on žil v jiné době a tak dále. Říkám, jasně, a když vypnete tu ideologii, kterou můžeme smrsknout na líbí se mi to, nelíbí se mi to, jako na vlastní postoj k tomu, jaký je rozdíl mezi tím, že natřu pomník jižanského generála v Americe červenou barvou a když v Praze namaluju tank na růžovo? No, žádný. Věcně v tom není přece žádný rozdíl. Jenom máte jedno se mi líbí a jedno ne. Jo, tak fajn. Tohle beru, tam to neberu. Aha, dobrý. Tak, to prostě. A tak je to s těma pomníkama pořád. Tak uvidíme. Já nechci, aby to celé vyznělo tak, že jsem proti pomníku obětem sovětské okupace. To těžko lze být proti takovému záměru. Ale aby to byl prostě tak pomník opravdu obětem sovětské okupace, byl vztažen k obětem sovětské okupace z roku 68. Přijde mi to teda zvláštní po tolika letech se vracet k tomu tímto způsobem. OK, jména jsou konec konců některých těch obětí na rozhlase o kousek víc napsané. Jsou ti, co padli u rozhlasu a tak dále. Ale dobře, ale myslím, že ten záměr je jiný. Objektivně. Tak zase jsme skončili trošku smutným povzdechem tentokrát. No, co naděláte? Tak my to stavět nebudeme. Děkujeme, že jste nás poslouchali a v bonusu tentokrát zase po čase a po mnohých vyzváních se možná podíváme na knížky, které čteme. Zalistujeme několika knížkami, které jsme četli. Mohli doporučit. Tak, děkujeme. Díky moc.